Ahoj, tady je zase Marek Šmaus s dalším dílem kytarové školy nejen pro začátečníky. V minulém díle, konkrétně v závěru minulého dílu, který byl o hmatech baré, jsme si slíbili, že si povíme něco o orientaci na hmatníku, tak abychom přesně věděli, které hmaty baré, kde, v které poloze na kytaře najdeme. Vyjdeme z toho, že si vyjmenujeme základní tónovou řadu, což je v podstatě stupnice C-dur. Tu si myslím, že každý dovede vyjmenovat, protože v hodinách hudební výchovy na základní škole se tohle většinou neopomnělo probrat. Pro jistotu ale zopakuju, jsou to tóny C, D, E, F, G, A, H. 7 tónů. Ty tóny mají mezi sebou různé vzdálenosti. Konkrétně dvojí možnou vzdálenost. Mezi některými tóny té stupnice máme celý tón, mezi některými máme pouze půl tón. Půl tón mimochodem je nejkratší možná vzdálenost mezi tóny, s kterou naše, tedy západní hudba, pracuje. A proto i nástroje, které používáme, musí být schopné tuto vzdálenost nějakým způsobem zaregistrovat, zahrát. To znamená, musí být schopné hrát po půltónech. Na kytaře konkrétně jednotlivé půltóny odpovídají jednotlivým políčkům na kytaře, to znamená jednotlivým pražcům. Další pražec o půltón výš, opačným směrem logicky o půltón níž. Celý tón potom je samozřejmě vzdálenost, která obsahuje dva půltóny, v našem případě na kytaře dvě políčka. Mezi kterými tóny ve stupnici C-dur nebo v té naší základní tónové řadě najdeme vzdálenost celotónovou a kde najdeme vzdálenost půltónovou? Půltón najdeme pouze mezi dvěma dvojicemi tónů, a sice konkrétně mezi tóny EF a HC. Tenhle ten půltón se mimochodem nazývá takzvaný přirozený půltón, protože to je půltón, který jsme nevytvořili nějakým umělým způsobem, od vždycky mezi tóny EF, respektive tóny HC byl. Mezi ostatními tóny najdeme celotónovou vzdálenost. Tu pak samozřejmě ale můžeme uměle už přepůlit a vytvořit například mezi tóny C a D uprostřed ještě jeden půltón, který potom nazýváme buď podle toho nižšího tónu z příslušné dvojice, anebo podle toho vyššího tónu. Pakliže chceme ten tón pojmenovat podle nižšího tónu, použijeme příponu IS, která odpovídá křížku. Křížek v hudbě znamená zvýšení o půl tón, takže máme-li tóny C a D, ještě jednou zopakuji, tóny C a D, a mezi nimi chceme pojmenovat ten půltón, který vzniknul umělým rozdělením té celotónové vzdálenosti. Máme tón C, o půltón výš by byl cis. Ten tón ovšem můžeme pojmenovat také od toho vyššího tónu za využití takzvaného Bčka, které v hudbě zase představuje snížení o půltón. Takže ten tón by se potom jmenoval des, protože v případě Bček používáme příponu S. Křížková přípona je IS, Bčková je S. Takže ten tón uprostřed mezi tóny C a D v našem případě konkrétně můžeme pojmenovat dvojím způsobem. Cis anebo des. Ten tón samozřejmě zní naprosto stejně. V hudbě proto existuje termín enharmonie, enharmonická záměna, to jen tak pro zajímavost. A znamená to, že ten tón zní stejně, ale může mít dva různé názvy. Pro nás a pro zjednodušení zatím si představme, že cis bychom tomu tónu říkali, pakliže na něj narazíme v křížkových stupnicích, a des bychom mu říkali, pakliže na něj narazíme v béčkových stupnicích. Pojďme si teď informace, které jsme si před chvílí vysvětlili, ukázat konkrétně na kytaře a ještě konkrétněji na šesté struně, která nás momentálně nejvíc zajímá ve vztahu k baré typu E-dur a E-mol. Protože pro jejich pojmenování potřebujeme právě vědět přesně, kde která nota na šesté struně na kytaře leží. Šesté struně říkáme E. E ji říkáme proto, že ta struna je laděná na notu E. To znamená, že zahraju-li prázdnou šestou strunu, ozve se nota E. Z toho vyjdeme. Když si představíme, a měli byste to vidět i teď na animaci, notu E, ta je
jako třetí tón stupnice C dur, C, D, E. A pak jsme si říkali, že po ní následuje nota F a mezi tóny E a F je takzvaný půltón, nebo přesně řečeno přirozený půltón. Proto, když zahraju notu E a máčknu notu v prvním políčku, to znamená posunu se o půltón, dostal jsem se přímo na notu F. Mezi E, F je pouze půltónový krok, takže prázdná struna je E, první políčko. Říkali jsme si, že každé políčko reprezentuje posun o jeden půltón. Takže první políčko nás dostane rovnou na notu F. Pak máme v té tónové řadě další notu G. Ovšem mezi notami F a G už je celotónový krok, což jsou dvě políčka. To pro nás v praxi znamená, že notu G bychom tedy našli o dva půltóny výš, o celý tón, tedy dva půltóny výš, až ve třetím políčku. E, F, G. Mezi prvním a třetím políčkem, to znamená v políčku 2, bude uměle vytvořený půltón, který můžeme pojmenovat buď zvýšením noty F, to znamená Fis, anebo snížením noty G, to znamená Ges. Takže když si ještě jednou zopakujeme první čtyři tóny, které jsme se naučili na šesté struně, bude to prázdná struna E, v prvním políčku přirozený půltón F, ve druhém políčku Fis, nebo také Ges, ve třetím políčku nota G. Analogicky můžeme pokračovat dál. Máme notu G, následující nota A je opět o celý tón výš. To znamená, že mezi notami G a A bude opět v uvozovkách umělý půltón. Na klaviatuře, kterou byste měli vidět, je to mimochodem černá klávesa. Vrátíme se k tónům G a A. Třetí políčko nota G. Nota A bude zase o celý tón výš, to znamená o dva půltóny. Konkrétně v pátém políčku. A mezi nimi opět najdeme na klaviatuře černou klávesu, na kytaře je to čtvrté políčko. Tu notu opět můžeme pojmenovat dvojím způsobem, buď jako zvýšené G, to znamená Gis, anebo jako snížené A, to znamená As. Budeme pokračovat dál. Máme notu A v pátém políčku a další nota, další bílá klávesa na klaviatuře je nota H. Opět mezi tóny A a H je takzvaný celý tón, což jsou jakoby dva schované půltóny, pro nás na kytaře zase dvě políčka, takže máme-li notu A v pátém políčku, 5 a 2 je 7, notu H musíme najít v sedmém políčku. Mezi nimi opět na klávesnici krásně vidět, nebo na klaviatuře krásně vidět černá klávesa, půltón, který můžeme opět pojmenovat buď zvýšeným tónu A, Ice, A s křížkem, Ice, anebo snížením noty H pomocí Bčka na Hes. Tady u toho tónu se na chvilinku zastavím, protože nota, která se jmenuje Hes, je pro většinu muzikantů notou B. Většina muzikantů nepoužívá notu Hes, zkrátka mezi muzikanty je takový úzus říkat notě Hes B. S tím je ovšem spojený další problém, a to problém české terminologie a anglické terminologie. Celý problém je zakořeněný v tom, že my máme notu H, kdežto v angličtině nota H neexistuje a místo ní je nota B. Všichni jste to jistě zaregistrovali na elektronických ladičkách, když ladíte druhou strunu, která se právě jmenuje H, tak ladičky, které samozřejmě jsou všechny v angličtině, vám rozsvítí notu B. Z toho vzniká problém mezi notou B a H, jak je chápaná v češtině a v angličtině. Máme-li český materiál notový, napadá mě třeba zpěvník Já písnička, tak pakliže tam objevíte akord, kde je napsáno B-dur nebo B7, tak se jedná právě o takzvané Hes. Je to ve zpěvníku Já písnička chápáno česky, protože
Nota B je chápána jako snížené H, hes B. A je tam napsáno obyčejné Bčko. Kdežto v angličtině, protože místo noty H máme notu B, tak snížené, to takzvané hes, by bylo v angličtině označeno jako B s Bčkem, s tou posuvkou, s tím snižovacím znamínkem. Takže když narazíte potom zase na anglické noty, tak akord B-dur by byl označený jako B s Bčkem. To je ten problém trochu. Já si myslím, že většina muzikantů u nás už je zvyklá na tuhle terminologii a je často zvyklá hrát z anglických not, takže je tahle ta situace nezaskočí, ale přesto pro jistotu jsem si myslel, že by bylo dobré tohleto vysvětlit, protože přece jenom pořád tady ta disproporce určitá mezi českou a anglickou terminologií existuje. Takže ještě jednou, v češtině nota H, snížené hes, pouze B, obyčejné B. V angličtině místo noty H už je B. Ta nota H neexistuje, místo ní se ta nota označuje prostým B a proto snížené hes by se označovalo jako B s Bčkem. Skončili jsme na 7. políčku u noty H a budeme se posouvat dál. Na klaviatuře vidíte, že následujícím tónem je nota C a mezi notou H a C je právě druhý zmiňovaný přirozený půltón. To znamená, že ty bílé klávesy leží přímo vedle sebe, nenajdete mezi nimi černou klávesu a proto na notu C narazíme hned v dalším políčku. Notu H, jenom pro opakování, jsme měli v 7. políčku a nota C tím pádem bude rovnou v 8. políčku. Pokračujeme dál, už to možná trochu zrychlíme, protože ten systém je pořád stejný. Máme v 8. políčku Cčko, následuje nota D. Zase o celý tón výš, to znamená dvě políčka. Máme-li notu C v 8. políčku, nota D bude v 10. A mezi nimi nota cis alias des. Zvýšené C na cis, D na des. A pokračujeme dál. V 10. políčku Dčko a následující bílá klávesa na klaviatuře, to znamená tón ze základní tónové řady alias stupnice C dur, nota E. Opět o celý tón výš, to znamená o dvě políčka výš na kytaře. Dčko bylo v 10. políčku, Ečko je ve 12. políčku a mezi nimi opět černá klávesa, půltón, který můžeme pojmenovat buď jako zvýšené D, to znamená dis, anebo snížené E, to znamená S. No a notou E ve 12. políčku jsme se dostali do takzvané oktávy, protože prázdná struna, znějící šestá prázdná struna nám hraje notu E. Na 12. políčku nám hraje opět E, ovšem takzvané E o oktávu vyšší. Je to přesně 12 půltónů, i když se podíváte na klaviaturu a budete počítat všechny klávesy bílé, včetně černých, tak když si začnete od kteréhokoliv tónu, například od noty C na klaviatuře, kterou najdete před dvěma černými klávesami a půjdete po jednotlivých půltónech, to znamená bílá, černá, bílá, černá, bílá, bílá, černá, bílá, černá, bílá, černá, bílá, bílá, napočítáte přesně 12 kroků, to znamená 12 půltónů, to je takzvaná oktáva. Dostanete se k tónu přesně o oktávu vyššímu. Trocha fyziky, nota o oktávu vyšší má přesně dvojnásobný kmitočet, než má nota o oktávu hlubší. To jen tak pro zajímavost. A tím jsme si vlastně zmapovali hmatník od prázdné struny, to znamená od 0. pražce až po 12. polohu. No a za 12. polohou by se všechno opakovalo naprosto stejně, až kam vám pražce stačí, tak jako jsme si to teď vysvětlili v rámci téhleté první oktávy, to znamená od 0. pražce po 12. polohu. No a teď si tuhletu vědomost, kterou jsme nyní získali, aplikujeme konkrétně na baré hmaty, a sice hmat E-dur, eventuálně E-mol. Takže typem E-dur jsme si vytvořili baréčko, které podle toho, co jsme si před chvílí řekli, v prvním políčku jsme řekli, že máme prázdnou strunu, v prvním políčku byla nota F, tak celý ten akord se vlastně jmenuje F-dur. Akord E-dur jsme posunuli o půl tónu výš, byl F-dur. Ve druhém políčku Fis-dur nebo také Ges-dur. Ve třetím políčku G-dur, čtvrté políčko Gis-dur nebo také As-dur, páté políčko A-dur, šesté políčko česky B-dur, anglicky B s B-čkem,
dur, nebo v angličtině spíš major, tedy, protože mimochodem ten anglický termín by byl B flat major, kdybyste na to někde narazili, protože Bčko jakožto posuvka se v angličtině řekne flat a křížek je sharp. V angličtině noty přiostřujeme a splošťujeme. V češtině zvyšujeme a snižujeme, v angličtině přiostřujeme a splošťujeme. Takže B flat major, to by byl B dur. V sedmém políčku máme H dur, v angličtině B major, pouze B. V osmém políčku C dur, v devátém cis anebo také des dur, v desátém máme D dur, v jedenáctém dis dur nebo také es dur, no a na dvanáctce máme opět E dur. Podobným způsobem, jako jsme pracovali se šestou strunou, můžete pracovat se strunou pátou, která je výchozí strunou pro pojmenování baré typu A dur A mol. S tím, že ovšem začneme samozřejmě si hledat jednotlivé tóny v jednotlivých políčkách od tónu A, protože prázdná struna pátá je laděná na notu A, proto se jí také říká A. Zahrajeme-li pátou prázdnou strunu, ozve se tón A. Takže už jenom v rychlosti je to totéž, jenom začínáme od jiného tónu. Prázdná struna je A, následující nota by byla H, mezi A a H je celý tón, to znamená Háčko najdeme až ve druhém políčku. Mezi nimi černá klávesa, půltón, který se nazývá buď ice, anebo hes, nebo to naše Bčko, B s Bčkem v angličtině, Bčko v češtině. Ve třetím políčku potom, protože mezi notami H a C máme jenom půltón, tak by byla už rovnou nota C, to znamená hmat C dur. Můžeme si to konečně demonstrovat na konkrétních hmatech. A dur, ice dur nebo B dur, H dur, C dur. Dál pokračujeme na černou klávesu mezi notami C a D, to znamená cis dur nebo des dur. V pátém políčku D dur, potom dis dur, es dur, E dur, F dur a tak dál, až se dostanete zase do oktávy, kde budete mít opět A dur. Já si myslím, že jsme to poměrně pokryli vyčerpávajícím způsobem. Pokud byste měli k tomu nějaké dotazy, komentáře, pište nám, rádi v některém z dalších dílů zodpovíme, eventuálně rozšíříme, zopakujeme. Každopádně zachovejte nám přízeň a my se budeme těšit v dalším díle. Čus.